Když mě bylo takových 5 let, tak nás taťka tahal v Fadrbachu po skalách, kdy nás bavilo hlavně vylízt až nahoru na tu skálu a pak si užívat ten rozhled v Fadrbachu, té hezké přírody. Co si už pamatuju trošku líp, tak jsou závody, které jsme objížděli tak nějak od těch 7-8 let. Já jsem měl teda to štěstí, že už jsem odmala byl schopný ty závody vždycky vyhrávat. Se Štěpánem jsme hodně trénovali a v té době pro mě byl velkou motivací, protože byl o pár let starší, takže byl výkonnostně někde jinde a pro mě bylo vždycky motivací se mu vyrovnat a to mě určitě taky posunovalo někam dál. Pro mě zlomovým okamžikem bylo období, kdy jsem se dostal do Brna, kde jsem začal studovat střední školu. Měl jsem k dispozici lepší tréninkové podmínky, najednou jsem výkonnostně vystřelil o několik úrovní vejš. Já si vždycky v hlavě snažím vymyslet nějaký cíle, ať už to jsou cíle na závodech, tak i cíle na skalách. A tomu se pak snažím přizpůsobit trénink a veškerý svůj volný čas, abych těchto cílů vlastně dosáhnul. Do nějakých těch 15 let jsem les výhradně s lanem a když mě bylo nějakých 16 roků, tak už jsem měl možnost startovat na boulderingových závodech, tak jsem si je vyzkoušel nejdřív tady v Česku, tím jsem se nominoval do reprezentačního mužstva a objel jsem nějaký jeden svěťák v Itálii, v Roveretu. No a rok na to, v roce 2007, jsem měl na mistrovství světa do španělského Avilés, kde jsem teda primárně jel závodit na obtížnost, nicméně když už jsem na tom závodě byl, tak jsem se přihlásil i na závod boulderingu a s ohromným štěstím jsem v tom boulderingu získal 2. místo, což byl teda pro mě velký impuls a důvod, proč jsem k tomu boulderingu si pak našel tu cestičku. Kdy jsem loni získal na mistrovství Evropy 5. místo a na světovém poháru 2. místo. A vlastně tady těch výsledků si nesmírně vážím, protože už to bylo trošku o něčem jiným než v tom roce 2007, kdy jsem k tomu přišel jako slepej gouslí. Už to bylo nějaký můj cíl, který jsem si vytyčil a kterému jsem se věnoval. Jedním z dalších důvodů, proč jsem přišel vlastně přirozeně od toho lana k boulderingu, byl ten, že jsme v roce 2006-2007 začali hodně jezdit s bráchou na Bor, kde jsme vlastně úplně propadli venkovnímu lezení. Největším projektem na Boru byl pro mě Zlatý drak. Je to boulder na majestátní kámen Monstrum, který má asi okolo 6 metrů. To byla línie, o které jsme si asi 2-3 roky říkali, že vůbec nebudeme schopni nikdy ji vylízt. Nicméně postupem času jsme začali uvažovat nad tím, že přeci jen tam nějaká cesta je a nakonec asi po 4 opravdu pracovních dnech se mi boulder podařilo přelízt a ohodnotil jsem ho jako 8B. Výsledkama na závodech se dostavily i výsledky na skalách, kde se mě podařilo vylízt za poslední 2 roky 2.8C. První bylo Practice of the Wild ve švýcarském Magic Woodu a druhý The Story of Two Worlds v Crescianu. Náš taťka byl hodně ambiciozní rodič, jako to bývá, takže s námi objížděl všechny závody a snažil se teda, aby jsme tam na těch závodech vždycky dosáhli co nejlepšího výsledku. Ten trénink se od toho odvíjel hodně. Lezli jsme vlastně jenom na stěně, občas nás taťka zase brával do skal, ale ono nám to v těch skalách tolik nešlo, protože jsme byli malí prckové, takže nikde jsme moc nedostali a ten vztah k těm skalám jsme až takovej neměli. Ten vztah jsem si začal budovat až
Trošku později, když mě bylo tak 12-13 roku, tak díky Adamu Ondrovi, nebo díky rodině Adama Ondry, jsem se dostal i do zahraničí na nějaké první pořádné skály, do Ospu, do Arka, a tam už jsem se začal ten vztah budovat. Vlastně teďka už se nedokážu představit život bez skal, jako asi většina z nás. Pro mě už ty možnosti tady v Česku jsou celkem omezený, tak už prostě teďka se mi kolikrát stalo, že jedu třeba tady na Bor a já si tam zkusím nějaký ten svůj projekt, ale potom ještě lezu plno dalších boudrů už právě tréninkově. Pokud jedu někam dál, kam jedu jako za nějakým cílem, tak tam už se snažím prostě se věnovat tomu cíli, odpočívat mezi pokusama a snažit se to vylíst. Přes týden, když chodím do práce a trénuju, tak vždycky jako celý týden přemýšlím nad tím, co bych pak o víkendu kde mohl vylíst. Jo, je jedno, jestli to je 8A nebo 8B, pak se na to taky hodně těším. Dám si do hlavy, že to teda chci tady to zvládnout, tady to vylíst a snažím se pak tomu dát všechno. Když jsem byl na nějakém testování reprezentace, ty přístroj nás měřil množství tuku a já jsem prostě měl skoro nejvíc ze všech. Tak to byl třeba i taky důvod, proč jsem trošku změnil tu stravu, že jsem se snažím omezit ty tuky ve stravě a myslím si, že jako mě to pomohlo. No. V zimě jsem měl o 5-6 kg víc, než mám teďka. Jo, teď za půl roku jsem to jako snížil třeba o 5 kg, ale doufám, nebo myslím si, že teda jako neschodil jsem to na svalech, ale ty kila byly prostě tuky, které jsem měl jako navíc. Občas se něčeho odměním, ale ne tabulkou čokolády, jako třeba tomu bylo dřív.
Příští rok mám v plánu objíždět nejlépe všechny světové poháry. Samozřejmě ale nechci zanevřít ani na skály a rád bych vyrazil do Ameriky, do oblasti Hueco Tanks, kde bych chtěl se věnovat těm nejtěžším boulderům. A v hlavě mám taky několik dalších projektů tady po Evropě, na kterých bych chtěl vyrazit a přelíst. V budoucnosti bych chtěl tomu dávat i něco víc než svůj volný čas a taky by mě určitě bavilo ty svoje poznatky a zkušenosti předávat dalším lescům, další nastupující generaci a trošku podpořit ten bouldering u nás v Česku. Tak já myslím, že to hodnotím jako zatím nejúspěšnější desetiboj a atmosféra byla skvělá a myslím, že to i docela ubíhalo a těch 10 lidí pak v tom užším finále je jako rád. Marťas je silný jako vždycky, no, a zvláště v desetiboji. Dobrý, užil jsem si to dneska. Některé disciplíny mohly být trošku lepší, v některých naopak jsem se sám překvapil. Teďka spíš visím, takže tolik nedělám ty dynamické pohyby, takže jsem až tolik neměl takové očekávání, ale dobrý. Bodu bylo 12 359, myslím. Druhý Štěpán měl 10 955, necelý. Adam 10 500 a pak dolů a dolů. No.